Naštěstí to byly jenom plechy. Volat v tomto případě policii? Položte si pár důležitých otázek, abyste to zvážili. Nevznikla škoda na veřejném zařízení, třeba prohnutá svodidla? Došlo ke zranění nebo usmrcení osoby? Nedošlo k poškození životního prostředí? Pokud ani způsobená škoda není větší než 100 000 korun na jednom autě a nebo na nákladu, pak policii volat nemusíte. V takovém případě ale musí řidiči sepsat společný záznam o dopravní nehodě. Tiskopis záznamu, takzvaný euroformulář, je dobré vozit u sebe. Získáte ho u své pojišťovny nebo na internetu. Opište si všechna důležitá data k vozidlům i řidičům z dokumentů. Řiďte se přitom formulářem. Důležité mohou být fotografie z místa nehody. Ale pozor na rizika. Co když se nedohodnete o vině? Nebo nepoznáte, že ten druhý řidič byl opilý? Co když si to doma rozmyslí a vinu nakonec svede na vás? Co když nemá vozidlo pojištěné? Pokud si nejste jistí, raději tu policii zavolejte. Ta ji vyřeší jako klasickou dopravní nehodu. Vaše jednání s pojišťovnou pak bude určitě jednodušší. 2 roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koly, kličkuji mezi výmoly. Řídím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí.